Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v progresu s Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Hezký den, vítám vás u našeho podcastu. Dnes si s mým hostem budeme povídat o hudbě. Hostem je totiž muzikolog, hudební publicista, moderátor, autor a organizátor tematických pořadů v oblasti symfonické hudby a také vedoucí oddělení vzdělávacích programů v České filharmonii, pan Petr Kadlec. Dobrý den, vítám vás v podcastu Progress Your Mind. Krásný dobrý den. Petře, dokázal byste si vzpomenout, kdy se vám hudba prvně Vrila pod kůži takovým způsobem, že jste si řekl, tomu se chci věnovat celý život? No já jsem měl štěstí, že jsem měl docela dobré takové podhoubí podpůrné, jednak v podobě rodičů, kteří měli muziku moc rádi, a pak taky učitelů, kteří mě podporovali, ale takový ten zlomový moment byl, když mě bylo asi 12, kamarád mi půjčil, tehdy to byl výkřik módy, CD, na kterém byla Dvořáková novosvětská symfonie. A já jsem přišel domů ze školy, pustil jsem si to a pak jsem už celý zbytek dne nedělal nic jiného, než že jsem tu hudbu poslouchal pořád a pořád do kolečka. Já nevím, jestli jsem tu e, symfonii do té doby znal, ale měl jsem pocit, že jsem mi už milionkrát slyšel, že je mi to něco hrozně blízkého, důvěrného a krásného. No a tím se obrazně řečeno prostě zvedlo to stavidlo a už to pak bylo vlastně nezastavitelné. A kdyby to tehdy bylo jiné CD, třeba Beatles, byl byste dneska jinde? Těžko říct, to je, právě, to je na tom právě to, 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 to krásné, že, že ty křižovatky se nám nabízejí různé a je otázka, jak by to dopadlo. A vnímáte to vaše rozhodnutí vydat se cestou vážné hudby jako správné? Nepochyboval jste o tom někdy? Asi ne, já to, mám, já to, mám, fakt strašně rád. A zároveň je pravda, že dneska už to není jenom vážná hudba. My ve Filharmonii spolupracujeme hodně intenzivně s Idou Kellarovou a podporujeme její romský dětský sbor Čavorenge, takže to je úplně vlastně jiný typ nebo žánr hudby, ale já si myslím, že ta, ta dobrá, ta silná a ta krásná hudba, tak má určité věci společné a to je to, že nás to prostě osloví, že nás to vezme na nějakou cestu, která neskončí za, za prvním rohem a taky, že ta opravdu dobrá nebo nejlepší hudba, že, že, že nás prostě propojuje, že nás nenechává v izolaci, ale že z nás dělá trošku víc ten společný svět. Mm -hmm. Popište nám trošku vaši cestu. My jsme tedy slyšeli, že to začalo v době vašeho raného mládí, dostal jste se k CDčku s vážnou hudbou a potom se vaše osobní cesta profilovala jakým způsobem? Já jsem byl na víceletém gymnáziu a spíš jsem si myslel, že ze mě bude nakonec učitel češtiny, protože češtinu jsem měl taky moc rád, ale ta hudba pořád nějak si to tím drápkem u mě držela a zpíval jsem ve sboru, hrál jsem na violončelo a začal jsem mít strašně v oblibě to, když jsem někomu mohl pustit hudbu a mohli jsme si o tom společně povídat. A to nakonec asi byl ten, ten rozhodující moment, že jsem... Nakonec nešel na tu češtinu, ale šel jsem tady do Prahy na, na muzikologii kde jsem očekával, že se budeme věnovat popularizaci hudby, soudobé hudbě, budeme se tam učit psát hudební kritiky, což se úplně takhle nestalo, takže jsem byl malinko zklamaný z toho, ale nakonec i možná to, bylo, to byla důležitá zkušenost, že člověk si často myslí, že si, jak si někde zažádá o nějaký servis, oni mu ho tam dají a on teda si očkrtne, že je to takhle v pořádku, tak si myslím, že tady bylo důležité si uvědomit, že si to prostě musím najít nějak sám, takže mě to pak přivedlo do České filharmonie, protože jsem se zajímal o šéfa, šéf dirigenta České filharmonie, takového legendárního, asi největší dirigentské osobnosti, kterou jsme u nás měli vůbec, o Václava Talicha. A protože jsem se tady potkával v Praze s lidmi, kteří ho ještě zažili. On umřel 1961, takže už to bylo hodně, hodně dlouho po jeho odchodu. Ale potkal jsem ještě jeho dceru, už stařičkou paní. On byl si velmi blízko s Ivanem Metkem, což byl pak později kancléř prezidenta Václava Havla. A vůbec spousta zajímavých lidí kolem kolem Talicha byli. A nakonec mě to nějak i přivedlo do České filharmonie. Mm -hmm. Zajímavá cesta. Mě zajímá, jestli jste během... Ní, zažil i momenty, kdy jste měl hudby plné zuby? To asi neměl. To asi neměl. Já jsem měl třeba plné zuby toho, co je kolem té hudby. Jo, že taky někdy to, jak se hudba organizuje, to, že je to někdy trošku víc továrna než, než takový ten prostě krásný umělecký svět. Tak to si myslím, že jsou ty momenty, které člověka trošičku... Jsou to takové trošku ty scizováky, ale ale ta hudba mě vlastně nikdy nepustila. Mm -hmm. Ani rutina vás nikdy nedoběhla, nebo to v případě hudby ani není možné? No, možné to určitě je. Já, já si myslím, že to co, mě, to, co mě doběhlo, to bylo zhruba v době tak dva, tři roky před covidem. Když kdy jsme ve Filharmonii začali rozjíždět ty vzdělávací programy, a měli jsme strašnou radost, že, že na to lidi slyší. Jo. My jsme začínali na nějakých 20 nebo 40 programech ročně, a pak jsme se během pěti roků dostali asi na 450 programů ročně. To znamená, že k nám chodilo nějakých 55 tisíc nebo 60 tisíc, zejména teda školních, školních děcek a mladých lidí. A tam si myslím, že to nějak začalo drhnout, protože těch věcí už bylo tolik, že se nedalo u nich nějak být, nebo nedali se vlastně vnímat. A byla to taková ta klasická past, jako zahlcenosti a toho, že člověk je rád, když o tu jeho práci je zájem, ale pak to prostě v nějakou chvíli přepískne a vlastně si neuhlídá to, aby pořád u toho ještě vlastně byl. Já jsem prostě začal mít pocit, že už u toho, jak to říct, že už jsem jako tak dobrý že už u toho nemusím dál vlastně být a že už to můžu takovým tím manažerským způsobem jen tak jako ze zhora řídit a na to já asi nejsem typ, já, já potřebuju být hodně vlastně u toho e, žít s tím, dýchat s tím, mít prostě tak trochu ten, tu ruku na tom tepu a když to začalo být e, už takové to manažerské, tak si myslím, že přesně jednak určité vyhoření, jednak nějaká rutina se do toho začala dostavovat, no a co hůř, že že to nebyl jenom můj problém, ale já jsem tenhle systém takhle nastavil i pro svoje spolupracovníky. Takže jsem i na nich začal vidět, že, že se nám to tak jako trošku rozpojuje, trošku rozpadá. A tak jsem se tehdy jako dost a říkal jsem si, že je potřeba to změnit, ale samozřejmě, když je ten vlak rozjetý a vy někomu začnete říkat, pojďme zbrzdit, pojďme zpomalit, tak všichni začnou mít pocit, že už teda asi, že už to vzdáváte, že už jste teda asi na konci toho, jako té cesty a musím říct, že svým způsobem zaplať pámu v tomhle za ten covid, byť přines strašnou spoustu zlejch věcí, ale to, že přines nějakou podobu zastavení, kdy jsme prostě ty programy dělat opravdu objektivně nemohli, ale mohli jsme se po letech trošku zastavit a zamyslet se nad tím, jestli opravdu všechno to, co děláme, dává smysl, anebo jestli něco taky stojí za to už opustit, tak, tak to považuji taky za strašně důležitou lekci. Takže jste tu vaši krizi překonal díky covidu? Tak nejenom díky covidu, ale díky tomu, že nás covid přivedl k tomu, že jsme se fakt nad těmi věcmi víc zamysleli, že jsme, že jsme prostě z toho, že se ten rozjetý vlak zastavil a my jsme z něj vylezli a začali jsme se rozlížet kolem, abychom zjistili, kam jsme to teda vlastně dojeli, kdo s náma ještě v tom vlaku vůbec jede a jestli ten směr, kterým teda jako pořád přikládáme, tak jestli pořád ještě dává smysl. A v současné době, jak to máte teď, tak teď jste spokojený. Stoprocentně. Teď jsem docela spokojený. Asi bych se bál říct, že stoprocentně, protože uh, Vlastně ani nejsem 100% spokojený pořád pořád, když, když jste u těch věcí, tak se pořád děje něco, co vás trošičku provokuje nebo si říkáte tak tohle teď, tohle teď dobrý, ale taky se nám ukázaly věci které by bylo ještě dobré, do, dobré změnit. My máme krásný projekt s Českou studentskou filharmonií, kde dáváme dohromady taky už skoro 20 roků, mladé hudebníky zhruba mezi 15 roky a 30. A teď dostali v minulé sezóně krásnou příležitost hrát vedle České filharmonie v abonentních koncertech v Rudolfínu. To se ještě nikdy žádnému studentskému orchestru nepoštěstilo, dostat takovouhle krásnou příležitost. Já jsem se na to moc těšil a to, co studenti předvedli, tak byly obdivuhodné výkony, ale já jsem si taky uvědomil, jak těž, jak, do jak těžké situace jsme je dostali a hned nám z toho začaly vyplývat věci i pro budoucnost, co bychom rádi změnili, jak bychom je ještě rádi podpořili v tom, aby třeba aby na ně neměl tak drtivý dopad ten zážitek, kdy se v půl osmé večer najednou objeví v plné dvořákově síni před tím abonentním publikem. Poprvé v životě jim mají něco předat. A ne vždycky to publikum je takové, že z něj vyzařuje absolutně prostě ten nadšený zájem. Což vůbec neznamená, že by to ti lidi uvnitř takhle neměli. Ale není to takové to na první, na první dobrou podpůrné publikum. No a najednou se těm studentům stalo, že se tak jako stahli, že se trošku lekli a že se jim vlastně aspoň na těch prvních koncertech dost špatně hrálo. A teď samozřejmě člověk, když s nima zažil všechny ty zkoušky, to kolik do toho práce dali, hodiny a hodiny zkoušení a najednou vidíte, jak to, co by se mohlo krásně předat a mohlo by to tak jako v plné nádheře rozkvést, tak to tam třeba úplně tak není, protože je tam ta velká nervozita, ta velká i zodpovědnost samozřejmě. V Rudolfínu už se koncertuje skoro 140 let a byli tam opravdu ti nejlepší. A najednou to na vás padne, tak, tak přemýšlíme o tom, co udělat ještě nějak jinak, aby to, aby to třeba do budoucnosti tak nepadlo. Samozřejmě ten pocit zodpovědnosti je důležitý, protože člověk navazuje na ty, na ty velké lidi, v našem případě to byl Antonín Dvořák, kdo dirigoval první koncert České filharmonie, tak to už je nějaký závazek. Ale, ale, prostě pořád nás to provokuje, abychom, abychom ty věci měnili. To je skoro až úkol pro psychologa, aby zvládl emoce mladých lidí. Máte ve vašem týmu i psychologi, nebo to zvládáte sám nějakým způsobem ukočírovat? Sám určitě ne, sám určitě ne. Je nás, je nás na to víc a jsem moc rád, že se v tom týmu Vlastně shodneme na tom a že si rozumíme v tom, že, že je prostě důležité se vzájemně bavit, že je důležité se s našimi spolupracovníky bavit, s našimi lektory a samozřejmě potom i s, s mladými lidmi ze, ze studentské filharmonie. Takže nejsme takový ten odtržený management, který jak si jenom něco organizuje a tak jako pošoupává po mapě, kam, kam se to zrovna hodí, ale snažíme se s těmi lidmi být hodně v kontaktu, hodně si s nimi povídat, protože konec konců u těch, u těch mladých lidí, že oni jsou často ve věku, kdy si taky vlastně začínají hledat tu svoji životní cestu, nebo se prostě rozhodují. Jo, třeba míří hodně k té hudbě a najednou přijde nějaká zkušenost, která ne, že by je od té hudby úplně odklonila, ale třeba si uvědomí to, že nakonec ta jejich profese bude spíš jaderný fyzik a ta muzika jim zůstane jako, jako obrovský zájem. A my někdy narážíme na představu, že když vytváříme takhle orchestr z mladých lidí, tak že si přejeme určitě, aby všichni teda šli na tu konzervatoř nebo na tu akademii nebo jednou hráli v České filharmonii. A já bych určitě neřekl, že si nepřejeme, aby jednou hráli v České filharmonii, ale přijde mi, že množství těch cest, které můžou zvolit, a ta muzika s nima pořád bude, tak těch cest je víc. A nakonec to hlavní, o co se snažíme, je, abychom, <laughs> abychom to prostě nějak zásadně nepokazili, abychom jim ten vztah k hudbě nevzali, abychom je neubili nějakým nelidským, strašlivým systémem, ve kterém už vlastně o tu o tu lásku k té hudbě přijdou. Tak vy jste teď zmínil jeden velký projekt, kterým se zabýváte, ale určitě to není jediný. Pojďte nám přiblížit další vaše velké projekty. Tak ta studentská filharmonie zmiňovaná, to je samozřejmě velká srdcovka, ale vedle toho musím zmínit projekt právě s Idou Kolarovou, zpěvačkou a zbormistriní, se kterou se potkáváme taky už asi 10 roků. A já jsem kdysi, když jsem do České filharmonie nastupoval, tak jsem měl takový sen, že by filharmonie měla mít nejenom zacílení na ty, kteří o České filharmonie vědí a kteří do ní přirozeně přijdou, ale abychom nezapomínali na ty, kteří se k nám třeba nikdy v životě nemají šanci dostat, protože o nás prostě nevědí, nebo jsou v nějaké komunitě, která je tak jako mimo ty, mimo ty obvyklé struktury. A protože jsem takhle v Německu v Berlíně zažil u berlínské filharmonie strašně zajímavý projekt, kde oni dávali dohromady všechny možné národnosti, které v Berlíně jsou, to znamená, byli tam turci, arabové, spousta různých národnostních skupin emigrantů, bohatí Němci, chudí Němci, a na takovém tanečním projektu, kterému dominovalo dominovala hudba Stravinského Svěcení jara, tak tyhle skupiny, které by se za normálních okolností v těch ulicích Berlína možná sobě vyhnuli, nebo by přešli na druhý chodník, nebo by si o sobě pomysleli, ne něco úplně hezkého, tak se jim podařilo tyhle lidi propojit a udělat z nich krásnou skupinu, která díky té muzice a díky tomu tanci něco krásného vytvořila. Tak tohle jsem nějak měl v hlavě a říkal jsem si, že bych rád vytvořil něco takového u nás a jako úplně přirozená skupina mě přišla prostě skupina romská nebo romové, protože si myslím, že to je takové nebo ten náš vlastně vzájemný vztah je takové dlouhodobě dost bolavé téma. A říkal jsem si, že třeba by nám ta hudba v tom mohla nějakým způsobem pomoct. Zjistil jsem, že, že, Ida Kellerová, krom toho, že je to prostě slavná zpěvačka, takže se takovéhle komunitní práci s obrovským nasazením a s obrovskými investicemi všeho druhu věnuje už dlouho. No a když jsme se potkali, tak jsme zjistili, že, že si vlastně vzájemně nějak sedíme, že si rozumíme a vznikl z toho takový experiment, kdy jsme filharmoniky pak vzali jedno léto do romských osad na východní Slovensko a oni to tehdy brali jakože je to taková v tom nejlepším slova smyslu charita, že prostě oni jako příslušníci té vysoké kultury prostě pojedou za těmi vlastně opravdu ubožáky a lidmi, kteří žijou prostě v nepředstavitelně strašných podmínkách. Takže za nima přijedou a předají jim teda tu svoji kulturu. No a po pár dnech za námi filharmonici chodili a říkali, no, my se tady učíme, my se tady učíme to srdce, my se tady učíme to, jak se dá k hudbě přistupovat ještě úplně opravdově, bez jakékoliv stylizace, bez jakékoliv přetvářky. No a tam nějak mně došlo, že to je jednak oboustraná věc, že se prostě máme vzájemně co učit. No a jednak jsem měl naprosto jasno v tom, že to není, že to není jednorázový experiment, ale že budeme pokračovat, takže už spolu taky skoro deset let tu, tu káru táhneme a máme za sebou krásné, krásné věci. I výjezdy do, do Londýna, do Belfastu, z čehož mám velkou radost, protože pro ty děti z, těhlet, z těch komunit je, je strašně důležité podívat se jinam a zažít taky vlastně přijetí. Mm -hmm. Vypadá to, že toho máte hodně. Zajímalo by mě, jestli umíte odpočívat i jinak, než tím, že jdete třeba na koncert. Tak určitě by v tom byl prostor pro zlepšování. To, odpočinku. Ano. V tom jste slabý. V tom jsem slabý, to je, to, je, to, je, to je slabina. Ale když už se to zadaří, tak strašně rád chodím po horách, docela rád objevuju italská města a rád jezdím k moři ne úplně na koupání, ale spíš vlastně na, na poslouchání toho, toho moře nebo toho oceánu a na vnímání toho, toho, živlu. To mám, to mám vlastně strašně rád. To zní skoro jako inspirace. Inspiruje vás moře? Třeba při tvorbě nějakých vašich projektů? No rozhodně takovým klidem, teda když je moře klidné a pak samozřejmě takovou tou rozbouřeností, když je moře rozbouřené. To, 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 jsou asi obě, obě polohy, které, které mám rád. A samozřejmě to, že člověk u toho moře cítí napojení na já nevím, Prasíla je asi jako špatné slovo, ale prostě na něco, co je tady už strašně dlouho, co se tak jako od věků do věků jako pořád děje, koná, vrací a my lidi u toho nějak nacházíme nějakou, nějaké osvěžení i něco hlubokého, tak to mně přijde, že to nakonec je taky věc, která s tou hudbou má hodně společnou. Mm -hmm. My se, Petře, nesetkáváme náhodou a zmíníme znovu tu studentskou filharmonii, o které jste už mluvil. Blíží se důležitý koncert 24. června, tedy vyvrcholení celoročního projektu Společného orchestru České filharmonie a žáků základních uměleckých škol. Tak mě zajímá, v jaké fáze jsou přípravy. Oni jsou vlastně ty studentské orchestry dva. Mm -hmm. Ta studentská filharmonie, to je e, ta, o které jsem mluvil, ta, která dostává příležitosti v těch abonentních koncertech České filharmonie. E, tenhle společný orchestr, to je, e, to je věc pro děti, které jsou ještě o maličko mladší, i když se to taky trošku překrývá. V, tom, v tomhle orchestru dostávají prostor skutečně žáci základních uměleckých škol, což třeba začíná ve věku. 12 roků a limit máme zhruba do, do 21 let a letos se setkává 60 dětí asi ze 40 různých míst České republiky. My vždycky střídáme kraje, které se toho projektu účastní, takže letos máme Moravskosleský, Zlínský, Plzeňský a Prahu a potom taky nějaké výpomoci třeba i z jiných, z jiných krajů a, a z jiných měst. A oni s námi vlastně stráví takový celoroční cyklus, takový celoroční projekt, celoroční setkávání, ve kterém se postupně seznamují se symfonickým repertoárem, který je nějak stanovený, který vybírá pan dirigent Petr Altrichter. A co je na té zkušenosti, věřím, pro ně, pro ně krásné, že na začátku mají strašný strach vždycky přijedou, teď samozřejmě přijedou do toho Rudolfína, do České filharmonie, zase na ně tak trochu padne ta tradice a teď tam na ně čekají ti filharmonici a co nám na to řeknou a jestli jsme to tak nacvičili. A teď, když je někomu 12 a potká se s člověkem, který ve filharmonii hraje 20-30 let, tak pochopitelně, že ty zkušenosti jsou úplně někde jinde. Ale my v tomhle věříme tomu, že, že ve chvíli, kdy se ty zkušenosti začnou sdílet a vyměňovat a ten filharmonik může předat to, co se za ty roky naučil on, ale zase od těch dětí může čerpat to nadšení, takový ten čistý zájem, to, to že tam má ty, ty, ty nepopsané desky před sebou. Takže to je zase zase vlastně obou straně, obou straně zajímavé a obou straně krásné. Hmm. Vy jste také moderátor, tak bych vám teď s dovolením předala žezlo, kdybyste měl pozvat diváky a posluchače na koncert 24. června kdy, kde a hlavně, proč by tam měli přijít, co bude na programu? Takže 24. Ano. června 2023 od 11 hodin máme veřejnou generálku, která je tím, že je veřejná, tak je přístupná a tam jsou ještě i nějaká volná místa, tam se dá dostat, zatímco koncert, který je potom od 17 hodin, tak ten už je skoro beznadějně vyprodaný, ale ještě se to zkusit dá. No a pozval bych, pozval bych, jednak na krásný program. Hraje se tam předehra Oberon Karla Marie von Webra, pak se tam hraje předehra ze třetího dějství opery Čert a Káča Antonína Dvořáka. No a pak takový zlatý hřeb si myslím toho všeho, byť samozřejmě Dvořák i Weber, to je, to je krásná hudba, ale myslím si, že zlatý hřeb bude výběr z Čajkovského Labutího jezera, protože to je, to je úžasná hudba a hlavně ta, ta sestava, která, která nám letos hraje, tak je vidět, že to, že to hrajou opravdu s nadšením, s láskou. Nám se často v tomhle projektu stává, že když skončí, tak nám ti žáci a ti studenti píšou, že, že Přesně, když se hraje novosvětská, takže se úplně zamilovali do novosvětské a že by to v životě nečekali, že se jim něco takového ještě může stát, protože se třeba hudby věnují už nějaký ten pátek, ale zažijou zase tak silné oslovení, že, že jim to prostě ten pohled změní. Tak já věřím, že, že, minimálně v případě toho Labutího jezera to bude, to bude podobné a už z těch zkoušek to vlastně takhle cítit je. My jsme měli velké soustředění už v Dubnu a já jsem si při, při těch zkouškách říkal, že že už to zní takovým způsobem, že už bychom s tím na ten koncert klidně mohli jít. A je samozřejmě dobře, že se to ještě trošku uleží, ale o to víc se těším na, na, na to červnové vyvrcholení. Diriguje Petr Altrichter, to je taky obrovská postava české hudby. On ten projekt převzal po smrti Jiřího Bělohlávka, který s námi začínal, který to vlastně celé, celé dával dohromady. A Petr Altrichter je taky úžasný dirigent v tom, že pro něj je vždycky na prvním místě to, aby lidi měli tu hudbu rádi. Když se, když se tahle sestava těch žáků minulý rok potkala poprvé, tak on s nimi mluvil a položil jim takovou, myslím, dost nečekanou otázku. Říkal, proč tady vlastně jste a proč tady vlastně vůbec jsme? Jsme tady kvůli rodičům, jsme tady kvůli kamarádům, jsme tady, protože se nechceme nudit. Nebo protože chceme něco ve svém volném čase dělat, a říkal, že to všechno můžou být důležité důvody nebo důležité motivace, ale že u té hudby je to tak, že když ji člověk nemá rád a že když k ní ten vztah nemá, tak po tom roce, až ten projekt skončí, tak to vlastně tak trochu celé skončí. A že jedině ve chvíli, kdy se podaří ten vztah si udržet nebo prohloubit, a mít tu hudbu rád vlastně pořád, tak to nás nějak vede na tu celoživotní krásnou cestu a na něm je vidět, že on má přes 70 roků a na něm je vidět, že jemu se opravdu ta hudba nikdy nesprotivila, nikdy neoposlouchala, možná nikdy nezažil tu rutinu, protože si vždycky dovedl udržet ten vztah vlastně té lásky k té hudbě. Tak to je pro nás všechny obrovská inspirace a i fakt impuls i do všeho dalšího, co děláme, abychom na tohle pořád mysleli, aby se nám tohle podařilo vlastně probouzet a inspirovat a rozmíchávat a udržovat. Vy jste u všech těch zkoušek, předpokládám. Pan dirigent Altrichter nějakým způsobem děti šetří, nebo naopak je bere úplně jako běžné filharmoniky? Víš, že jsou to děti. Víš, že samozřejmě nemají takové zkušenosti, jako mají pak ti, ti filharmonici, ale zase od toho jsou tam ti filharmonici, aby, aby tomuhle pomáhali. My máme zhruba 60 dětí a 30 filharmoniků. Mimochodem, i na těch filharmonicích je vidět, jak, jak je to pro ně obrovská událost, že najednou mají na starost takové ty, ty, ty mladé začínající hudebníky. Že když pak je vidíte, jak chodí po Rudolfínu a každý má to svoje hejníčko, tu svoji skupinku a tak jako hrdě si. Zodpovědně hmm. si ji vede. Tak je, to, tak je to vlastně taky nesmírně krásná věc. Takže v tomhle Petr Altrichter samozřejmě ví, u jakých zkušeností se zhruba pohybujeme. Ale my taky v tomhle projektu zažíváme, že ty zkušenosti se posouvají, že přesně díky tomu, že jsou s těmi žáky ti filharmonici, tak za ten měsíc už je to úplně jiné. A po půl roce už máte pocit, že už ti žáci se nebojí, že už nejsou tak nejistí a že v tom Rudolfínu jsou vlastně jako doma. No a v čem si myslím, že Petr Altrichter má ten nárok vlastně úplně absolutní, tak je zase přesně v tom, co říkám, že, že ta. Láska k té muzice, to, že každá nota má být zahraná vědomě, s nějakým prožitkem, s nějakým citem. Pro něj je nejhorší to, když je to jenom tak odehrané. Jenom když teda překonáme ty noty, které tam před námi jsou a pak si prostě otřeme čelo a, a jsme spokojení, že, že jsme to dohráli a že jsme to překonali. To je pro něj málo. On, on prostě chce to, aby všichni v tom pořád byli naplno. A, a aby to vlastně každou vteřinu milovali. A to si myslím, že je možná ten vůbec nejtěžší nárok, který můžeme na hudebníky mít, ale když se to povede, tak je to prostě obrovská krása. Petře, a vnímáte, že za ty roky je u dětí větší nebo menší zájem o vážnou hudbu? Já to asi neberu takhle, že bych to ani vlastně nemám moc možnost to nějak měřit nebo porovnávat. Já mám tu zkušenost, že když k nám do Rudolfína, těch několik desítek tisíc dětí ročně chodí na ty programy, takže vždycky je možnost je zaujmout. A já v tomhle vlastně věřím, že není klasická nebo vážná hudba nějak oddělená od krásné literatury, od krásných zážitků s přírodou nebo od od vůbec přemýšlení nebo od snahy prostě žít život nějak dobře. Já si myslím, že je to všechno vlastně propojené, všechno je to jeden svět. My samozřejmě máme někdy tendenci to trošičku od sebe oddělovat, ale já čím dál víc vnímám to, že ty věci jsou propojené a já si myslím, že pro tyhle důležité a podstatné věci, které nás nějak můžou v životě nasměrovat, takže že prostě ten zájem pořád je. Někdy je třeba těžké ho probudit, ale to si myslím, že se vůbec netýká jenom dětí. Já potkávám strašnou spoustu dospělých, u kterých mám pocit, že už je nic nezajímá a všechno je jim jedno. A v tomhle jo, trošku žijeme v době, kdy bojujeme s tím, abychom se ještě dovedli na něco soustředit, abychom jenom netěkali mezi všemi těmi možnostmi, které dneska máme. Protože samozřejmě, když pak těkáme, tak nás to tak nebaví. A když nás to nebaví, tak nemáme tu motivaci. A v těchto všech věcech se vlastně co děláme, tak se pokoušíme právě tu pozornost trochu zaměřit a tu motivaci ne, ne vždycky probouzet, protože někdy tam je, ale prostě podporovat. A já v tomhle opravdu věřím, že, že vážná hudba nemá absolutně žádné bariéry, že je dostupná potenciálně každému. Samozřejmě, když se budují ty přístupové cesty, tak se to taky dá hodně pokazit a v tomhle se, jak bych to řekl, čím dál víc někdy zlobím i na tu naši hudební sféru, že, že ty bariéry někdy hodně vytváříme a třeba si toho ani vůbec nejsme vědomí. Já potkávám hodně lidí, třeba abonentů dlouholetých České filharmonie, kteří říkají, no my na ty koncerty chodíme, ale my nemáme ten hudební sluch, nás to jenom zajímá. A já jim říkám, pro boha, to, že vás to zajímá, je vůbec to nejdůležitější. A když 30 let chodíte na Českou filharmonii, tak No, asi ani s tím sluchem to nebude úplně úplně špatné. Jo, tak to je jedna věc, se kterou se hodně setkávám a říkám si, kde to vzniká, že si ti lidé vlastně nevěří, že oni do toho světa patří. A druhá věc, o tom hodně mluví právě Ida Kelarová, která pracuje hodně s lidským hlasem, tak říká, že jí na semináře chodí každoročně stovky lidí, kteří říkají, no mě v pátý třídě řekla paní učitelka, že, že teda nemám zpívat, že jim to kazím. A myslím si, že si učitelé ani neuvědomují, jak mocné, mocná kledba tohle je u, u některých lidí. Protože to není jenom, že v tu chvíli někomu řeknete, ať, ať, ať mlčí, ale vlastně vy tomu člověku často spochybníte ten jeho hlas, že ten hlas je důležitý, že ten hlas nějak patří do těch ostatních hlasů. A někteří lidi to v sobě mají 50, 60 roků. Tenhle mindrák, že jim někdo řekl, že ten jejich hlas, ten sem nepatří. Tak i to si myslím, že je věc, kterou bychom nějak, na kterou bychom se v té hudební sféře měli zamyslet, abychom lidi vlastně neblokovali, ale abychom jim říkali, pokud máte zájem, tak vlastně žádné bariéry nejsou. Já vám moc děkuji za krásné povídání. To byl Petr za Kadlec, hudební publicista, moderátor, autor, organizátor a v neposlední řadě vedoucí oddělení vzdělávacích programů v České filharmonii. Děkuji, že jste přišel. Nashledanou. Díky moc. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.